Ahoj všem vážení fanoušci, moje jméno je Zdenda Novotný a jsem hlasatelem AC Sparta Praha a zdravím u tohleto videa všechny fanoušky a samozřejmě zejména ty spartianské. Já jsem před časem od vás dostal několik dotazů, na které jsem chvíli zapomněl odpovědět, pak jsem měl poměrně dost pracovních povinností a 3 týdny jsem strávil v úžasném Mexiku, mimo jiné doporučuji všem navštívit. Nicméně jsem zpátky na Letné, za chvilku nás čeká utkání z Plzní, no a ještě mám pár minut do předzápasového programu, tak si odškrtnu 5 svých restíků a zodpovím na vaše dotazy, které jste mi poslali a za které moc děkuji. Tak jdeme na to. Dotaz číslo 1. Jaká je vaše pracovní náplň na Spartě? Neboli děláte jenom hlasatele, anebo ještě další pracovní pozice v rámci AC Sparta Praha? Tak, primárně jsem hlasatelem na Spartě, to znamená, že Spartani a možná i fanoušci ostatních fotbalových týmů mě můžou znát odsud z Letné. Nicméně se Spartou spolupracuji i na jiné, řekněme, kreativnější úrovni, kdy jsem ideovým tvůrcem některých kreativních konceptů, komunikačních kampaní, byl jsem součástí týmu, který byl u rebrandingu AC Sparta Praha, takže nejenom hlasem, ale i myšlenkami. A moc mě to baví, protože Spartanem jsem ne od narození, ale od té doby, co jsem začal sledovat fotbal. Takže je to úžasná příležitost být alespoň tímto způsobem, tedy hlasem i těmi myšlenkami součástí Sparty. Je to skutečně srdeční záležitost. Dotaz číslo 2. Jak jste se dostal k této práci? Z velké části to byla náhoda, trochu štěstí, ale jak se říká, tak štěstí přeje připraveným a já jsem se na to připravoval od svých asi 16 let, kdy jsem ještě při studiích na gymnáziu v Jihlavě začal dělat hlasatele u B týmu FC Vysočina Jihlava. Po čase jsem se dostal k A týmu, poté díky studiím na Fakultě tělesné výchovy sportu jsem se dostal do Prahy a poznal jsem spoustu přátel, pár z nich hrálo florbal za tým Traverza Mukařov, což byla a stále ještě je Národní florbalová liga, no a tam jsme udělali jedno pěkný playoff, já tam hlasateloval a díky tomu shodou náhod okolností jsem měl možnost být hlasatelem i na florbalovém Chodově a posléze přišla první O2 Arena superfinále florbalu, kde jsem se dal dohromady s hrozně šikovným člověkem Martinem Zahálkou a jeho firmou Life Bros a vlastně ze spolupráce s Life Bros potom zešly další spolupráce pro národní hokejový tým, mistrovství světa ve hokejbale, potom florbale a pak se jednou ozval Roman Dušek ze Sparty, že by chtěl udělat nějaké drobné změny v rámci produkčního týmu, jestli bych nechtěl být hlasatelem a dostal jsem se do výběrka poměrně úzkého, z toho jsem nakonec byl vybrán jako ten, který bude částečně tváří, částečně hlasem i trochu ideovým tvůrcem toho zápasového programu a od srpna 2018 jsem na Spartě a je to něco úžasného. Na jaký zápas nejraději vzpomínáte? Nejsem na Spartě zas tak dlouho, abych si vzpomněl na ty velké zápasy v Lize mistrů, na zápasy, kdy se slavily tituly, ale pevně věřím, že obojích těchto zážitků se dočkám, takže pro mě zatím nejvíc je jednoznačně vítězné derby z téhleté sezóny, to znamená z podzimu 2021, kdy jsme před vyprodanou Letnou porazili po nesmírně dlouhé době Slávy. Byl tady plný dům, což po té covidové situaci bylo taky něco neuvěřitelně krásného. Bylo to 3. derby, povedlo se nám s jedním malým zaváháním skvěle i předzápasový program, takže myslím si, že si to všichni Spartani užili od první do poslední minuty a já jsem byl jedním z těch Spartanů, co si to moc užili a strašně rád vzpomínám na to, kdy jsme tady vyhráli a kdy celá Letná zpívala Na srdci S. Takže za mě určitě je to vítězné derby proti Slávii. Nicméně třeba ještě tenhle ten rok, ten jeden a poslední zápas nakonec bude ještě lepším zážitkem. Uvidíme. 3. dotaz. Ten už proběhl. 4. dotaz. Stala se vám během vaší práce hlasatele nějaká nepříjemná zkušenost? Jednoznačně. Stalo se jich spoustu přeřeků, spoustu chyb. Většina mé práce hlasatele je live, to znamená, že každá chyba jde slyšet a mnohdy i vidět dvojnásobně. Stanou se, ale já jsem v tomhle ohledu celkem přítelem chyb, protože vím, že jenom když se stanou chyby a když se z nich člověk poučí, tak může být lepší a lepší. Takže ty chyby nějaké byly a určitě i budou.
nejsem bezchybný, nikdo není bezchybný, ale to se zkrátka stane. A když tak zapátrám v paměti, tak taková nejvýraznější chyba v té kariéře hlasatele se mi stala na hokeji, na utkání národního týmu Eurohockey Tour v O2 aréně, kdy proti sobě hráli tuším Finsko-Švédsko a když se odměňovali nejlepší hráči utkání, tak to je vždycky hektická situace, kdy se kolikrát mění ten nejlepší hráč utkání v posledních minutách, vteřinách a než to všechno skoordinuje, tak jsem zkrátka odměnil Fina, který naštěstí teda hrál, ale číslem to byl hráč švédského týmu, takže i když ten Fin pro tu svoji cenu pro nejlepšího hráče utkání, tak se celkem divil, sám nebyl se svým výkonem spokojený, nicméně cenu dostal, ale samozřejmě posléze se ta informace do finského týmu dostala, že to měl být někdo jiný, tak s úsměvem tu cenu předal zaslouženému nejlepšímu hráči toho utkání. Ale zkrátka ty chyby se stanou a v momentě, kdy kameraman zapne kameru a režisér řekne akce, tak zkrátka musíte počítat i s tím, že občas uděláte chybu a zkrátka jste chvíle za blbce, no ale většinou se tomu člověk zasměje, lidi se tomu zasmějou a pak je z toho hezká vzpomínka. A poslední dotaz, hrál jste fotbal aktivně, plus kterému týmu fandíte? A fotbal aktivně, no tak aktivně asi myslíte na nějaké slušné úrovni a na nějaké slušné úrovni jsem fotbal nehrál. Asi moje maximum je reprezentace Brtnické základní školy v rámci McDonald's Cupu a nebo přípravka Brtnice, odkud pocházím a jsem hrdým patronem Brtnice, ale žádný velký fotbal a žádné velké kousky fotbalové se ode mě nikdy moc neočekávaly, nicméně zapáleným fanouškem Sparty a národního fotbalového týmu jsem od té doby, co jsem nějak rozeznal míč od puku, ale skutečně ty zážitky jsem spíš vnímal mimo hřiště než ze hřiště a když už se mi podařilo Spartou kamarádu, ať už jsme hráli tamhle za nějaký firemní fotbálek nebo školní dát gol, tak jsem si připadal jak vítěz Ligy mistrů, protože to nebylo příliš časté. Tak, to bylo 5 dotazů od vás. Já se ještě jednou omlouvám, že jste na ně museli na jejich odpovědi čekat poměrně dlouhou dobu. Nicméně, jestli máte ještě nějaký dotaz na práci hlasatele anebo třeba na práci člověka ve sportovním marketingu, tak se určitě můžete podívat ke mně na Instagram nebo na Twitter. Najdete mě tam jako Zdendu Novotného a rád vám odpovím. Jenom neslibuju, že to bude do 10 minut. Tak jo, mějte se krásně a fanděte Spartě. Čau.